Dobrý den, já jsem Vojtěch Kamenský a dneska budu natáčet zase GTA 5. A dneska bych vám chtěl ukázat, pokud se to povede, tak vstoupím do, jak to říká, do textury. Jdem na to. Jsem v texture. OK. Takže nějaký lagy. Zkusím nastoupit ještě jednou. OK. Textura. Takže zkusím ještě jednou. Já bych tady nepotřeboval ten vlak zrovna. Já počkej, já musím zřeknovat auto asi, ne? Počkejte. No, jeď, konečně, tyjo. Tak jo, to jsme přesně potřebovali. Teď už budeme volně padat do textury. Textura se nachází ve vlakovém nádraží. Nebo co to je prostě. Textura se nachází přímo tady někde. Takže teď jsem v textuře. Spadnu dolů. Když jste tady v té textuře, tak se dalo by, tak padáte z mapy a dalo by se říct, že jste nesmrtelný. Takže to by, no a teď se spavnete prostě. Takže doufám, že se vám video líbilo, zanechte určitě like, popřípadě i odběr.